Mým hostem je Lukáš Palatinus z Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky. Muž jehož tým pomohl unikátní metodou k rozvoji krystalografie. Nedávno publikovali v časopise Science. Dokonce na titulní straně velký úspěch, tak gratuluji Lukáši, hezký den. Děkuji, zdravím vás i všechny posluchače. Já už jsem tady jednou tu větu říkala, ale před vámi si dovolím mi zopakovat. kosédrické kvazikrystaly, mezi které patří i šechtmanovy kvazikrystaly v systému ALMN, jsou neperiodicky uspořádané ve všech směrech. Já jsem si tohle přečetla, když jsem se snažila se na vás připravit a říkala jsem si, já nevím, jak to dopadne. To jsem ale sáhla do nějaké hodně odborné části vaší profese, že jo? Ano, to jste sáhla do oblasti, které, troufnu si říct, si rozumí i mezi odborníky krystalografiky, pouze menšina. Ale v té větě je obsaženo hodně o tom, co vlastně krystalografie je a proč je tak důležitá. A, a ještě dá se říci, že vlastně je to obsaženo v tom, co ta věta neříká, protože v té větě se říká, že jsou ty nikosahedrické kvazy neperiodické ve všech směrech. A vlastně to, co donedávna definovalo krystaly, to byla právě jejich periodičnost. Takže ty kvazikrystaly jsou zajímavé tím, že jsou neperiodické, ale krystaly, což jsou krystalické látky, jsou opravdu všude kolem nás, tak ty jsou zajímavé právě tím, že jsou periodické ve všech směrech. No, já si pamatuju ze školy krystal soli. Pamatuji si také poučku, že různé látky krystalizují v různých typických tvarech a že sůl krystalizuje téměř vždycky v krychlích to, jsem, jako, to je jediné, co jsem v hlavě udržela. A potom ještě, že pro pochopení struktury krystalů byl asi důležitý objev rentgenového záření. Proč? Je to tak, že opravdu krystaly, látky krystalizují v typických tvarech a to je takový první vědecký poznatek, který lidé v, tehdejší době především mineralogové, tedy ti, kteří zkoumali přírodní krystaly, tak to byla taková první věc, které si všimli a dlouhou dobu to byla vlastně, také vlastně jediná věc, kterou mohli studovat, a to je tvar krystalů. A to se právě změnilo až v, s objevem rentgenového záření a potom tedy s objevem toho, že rentgenové záření se může rozptylovat na krystalech takovým způsobem, že my vlastně s detekcí rozptylu toho rentgenového záření můžeme se můžeme dozvědět něco o vnitřní struktuře těch krystalů. A vlastně teprve díky rentgenovému záření se uh, povedlo objasnit, proč teda vlastně ty krystaly krystalizují tak, jak krystalizují, proč sůl je skoro vždycky krychlé a uh, jiné materiály mají jiné tvary. Hmm. Pojďme tedy dovnitř do těch krystalů. Pochopila jsem, že pracujete v úrovni nanokrystalů. To je tedy něco, na co se pouhým okem asi nepodívám. Přesně tak. Nanokrystal je mám-li použít definici, tak v nanoměřítku jsme, pokud alespoň jeden rozměr toho objektu, který studujeme, má rozměr menší než 100 nanometrů, takže desetina tisíciny uh, mikrometru. Ne, pardon, ne, teď, jsem se, teď jsem sám sebe zhodnul, je, je to desetina mikrometru. Desetina mikrometru, takhle, desetina mikrometru má bude to nula celá, několik nul a jednička uh, na konci. Takhle, tak, si, takhle tak, si to dostavím. Já jsem vás viděla předvádět to, jakým způsobem to vlastně celé proměřujete v české televizi, kde mě překvapilo, že vám jako věci stačil kůzát slony a laserové ukazovátko. Kdybyste vlastně, dokázal byste nějakým způsobem popsat ten pokus, nebo způsob, jakým dokážete vlastně se pohybovat v těch nanokrystalech a měřit? Ano, ten experiment, ten já s oblibou ukazuji, ukazuji ho i studentům na začátku přednášek, abych ukázal, že ta difrakce, což je tedy odborný termín pro jev, který používáme pro ten výzkum, takže to není nic mimo běžnou realitu. Vlastně difrakční obrazec vidíte pokaždé, když se podíváte v noci přes záclonu na třeba neonovou výbojku, na hm, pouliční osvětlení, tak je vidět, že Nevidíte jeden bod, ale vidíte takovou mřížku bodů. Několik hvězdiček uvidím. Tak, tak, ty hvězdičky. No, no. A to je právě v důsledku difrakce světla na té zácloně. Je to v důsledku toho, že když se posvítí nějakým zářením, tedy světlem nebo případně potom rentgenovým zářením na objekt, který má vhodné, vhodnou velikost, vhodné rozestupy mezi... Um, třeba vlákny na té zácloně, tak dochází k tomu, že to světlo, například římli se tedy toho experimentu se záclonou, tak to světlo se na těch vláknech na zácloně rozptýlí a ty rozptýlené vlny se potom spolu poskládají takovým způsobem, tak chytře, že vytvoří nakonec ten difrakční obrazec a vlastně velice jednoduchým výpočtem na úrovni středoškolské matematiky se z toho difrakčního obrazce dá spočítat například rozestup vláken v té zácloně i když je třeba pouhým okem vůbec nevidíte. Pro mě je záclona ještě pochopitelná, protože to je materie, na kterou si mohu sáhnout. Ale vy jste říkal, že se pohybujete už vlastně v tom nanosvětě. A to je něco, co pro mě je okem neviditelné. Pochopila jsem, že vlastně ty atomy hledáte tak, že v tom elektronkovém mikroskopu necháte v krystalech rozptylovat elektrony. Ale vy, vy ty atomy přece nevidíte, ani v tom mikroskopu ne? Nevidíme, i když dnešní moderní mikroskopy už jsou takové, že dokáží vidět jednotlivé atomy, ale zdaleka ne ve všech látkách, ve všech případech a zdaleka ne s takovou přesností, jakou jsme schopni dosáhnout my těmi našimi, řekněme, nepřímými metodami. Takže my skutečně nevidíme ty jednotlivé atomy. My vidíme v elektronovém mikroskopu ten nanokrystal. A potom získáme úplně stejným způsobem, jako s tou záclonou, posvítíme na ten nanokrystal svazkem elektronů v našem případě a snímáme na detektoru rozptýlový obrazec, nebo difrakční obrazec, a potom přijde ta ta zajímavá část, kdy my ten difrakční obrazec musíme zpracovat počítačově a opravdu počítačovou analýzou z něj získáme tu informaci o krystalové struktuře. No a když jste dokázali to, co jste teď dokázali, jaké to má praktické využití pro nás, spotřebitele? V kuchyních, při sportu, v leteckém průmyslu. V kuchyních, při sportu, v leteckém průmyslu. Tak můžu začít o kuchyní třeba. Fakt? Takže <laughs> neblázním, začít... jo? Ne, ne, neblázníte. Ne. Krystalografie je taková, ona je skrytá před zraky um, veřejnosti, mohu-li to tak říct, um, protože je to, já se říct, pomocná disciplína pro řadu vědních oborů chemii, materiálovou vědu, fyziku i biologii. Takže my vidíme ty výsledky těchto oborů, vidíme nové materiály, třeba v tom leteckém průmyslu, vidíme stále lepší prací prášky, ale to, že za všemi těmito výsledky krystalografie, to se málo ví. A přitom to tak je. Pojďme do té kuchyně. Takže když mluvíme o té kuchyni, tak uh, jsem si vzpomněl na prací prostředky nebo i mycí prostředky, tedy v, v myčce. Takový prací prostředek obsahuje několik zásadní, základních komponent, Jeden, jedna z nich je ta vlastní, um, ta vlastní prací nebo čistící složka, ale potom tam musí být také uh, složka, která um, změkčuje vodu to dřív byly fosfáty, co víme, asi si pamatujeme, že donedávna nedávna tedy byly ty prášky z fosfáty, ovšem to se ukázalo být nepříliš dobré pro životní prostředí, takže se hledala náhražka a náhražkou v většině dnešních pracích prášků je, jsou zeolity, což je taková speciální třída materiálů, které mají ve krystalové struktuře pory, a ty pory umožňují vlastně vychytávat z vody Jonty vápníku a hořčíku, které způsobují tvrdost vody. Takže ten zeolit ten je tam od toho, aby tyhle, tyhle jonty vychytal a tím tu vodu změkčil. No, a když se vyvíjely ty nejlepší, nejlepší materiály, nejlepší zeolity pro tento účel, tak se samozřejmě pracovalo tak, že se určila struktura toho zeolitu, pochopila se funkce, jak to teda funguje, proč se tam ty jonty vyměňují a hledal se takový zeolit, který strukturou bude nejúčinnější možný. Takže, Takže to, to, je třeba, to, to našli krystalografové v podstatě. To našli mm, krystalografové nebo chemici s, s pomocí krystalografických metod. Pojďme ještě k tomu praktickému využití toho vašeho vynálezu. Vy jste říkal, že možná ani ne tak prací a mycí prášky, ale spíš farmacie tam najde praktické využití. Jakým způsobem? Tak ve vývoji léků je v krystalografii opravdu klíčová, protože to, jestli lék je nebo není účinný, to souvisí s molekulární strukturou. Když spolkneme tabletu, tak... Ta vlastně obsahuje malé krystalky uh, účinné látky a ta účinná látka nějak reaguje s, s molekulami v našem těle a uh, tedy způsobuje nějakým způsobem ten, ten léčivý účinek. No a určit, určit strukturu, tvar molekuly, to je, to je úkol, který se sice dá řešit různými způsoby, ale v drtivé většině případů se to dělá právě pomocí krystalografických metod. Takže pokud se nějaká látka testuje, tak se první věc, která se udělá, je, že se nechá vykrystalizovat a zjistí se, jestli třeba ten chemik vůbec připravil to, co chtěl. Je pravda, že v minulosti došlo k nějakým docela fatálním pokusům, co se, co se tohohle týče. Byly to nějaké léky proti ženy? Ano, ano, je to, to je takový zrovna příklad, kdy se tedy věci nepovedly tak, jak měly. To je případ léku talidomit který byl testován jako lék pro snížení zlepšení těhotenských nevolností pro těhotné ženy, byl prošel všemi klinickými testy a byl uvolněn do, do používání a potom po několika letech se ukázalo, že se prudce zvýšil výskyt porodů dětí s velice těžkými deformacemi, chybějící končetiny a tak dále. A ukázalo se, že, sou, že to souvisí s podáváním tohoto léku. A když se potom zkoumalo dále, tak se ukázalo, že ta léčivá molekula má dvě varianty, které se k sobě mají jako pravá a levá ruka. Jsou, jedna je zrcadlovým obrazem t, té druhé. No a ta jedna, ta, která byla objevená, testovaná, tak ta funguje jako lék. A ta druhá, která se dostala do produkce při průmyslové produkci, tak ta funguje jako, um, jako teratogen, tedy poškozovala plod. Takže bohužel to je příklad, kdy tedy se neznalost nebo nedostatečná znalost struktury a jejich účinků projevila takto negativně. Ale jinými slovy, kdyby teď měli k dispozici to, co jste vymysleli vy, tak už by se tohle nestalo. Um, tak, tak se to říct nedá. Tam já teda neznám detaily té, zrovna tohoto případu, ale rozhodně už v té době existovaly možnosti, jak tedy ten rozdíl ve struktuře zjistit a já skutečně nevím, kde v přesně v tom řetězci nastala chyba, že že to takto dopadlo. Mm. Mě by zajímalo třeba oproti lékům, které se používají teď, kde nastane ten posun díky té vaší metodě? To je uh, velice. Já, já vím, že to je spíš těžká. na nich než na vás. Tak, tak ano, je to. Je to um, já to opravdu nedokážu teď říct. Ten výzkum, který děláme, my je opravdu na počátku celého řetězce výzkumu, který vede až potom k, té, k tomu funkčnímu léku. My vyvíjíme metody, pomocí kterých. Chemici nebo i fyzikové, nebo i třeba ty výzkumníci ve farmaceutickém průmyslu mohou analyzovat látky, které je zajímají. Může se klidně stát, že naší metodou se jako během příštích deseti let nepovede analyzovat nebo vyskoumat žádnou látku, která bude mít praktické výsledky. To se klidně stát může, já to nedokážu předpovědět. Ale pravdou je, že čím, víc, čím dál tím víc materiálů... Se daří připravit právě pouze ve formě nanokrystalických prášků a jsou extrémně obtížně vykrystalizovatelné do velkých krystalů. Já se možná ještě bych měl říct, v čem je teda tedy ten rozdíl mezi nanokrystaly a, a nenanokrystaly mm -hmm. a proč je tak důležité zkoumat i nanokrystaly. Mm -hmm. Pokud se nám povede nějaký materiál vykrystalizovat v dostatečně velkém krystalu, dostatečně velký, znamená třeba 20 mikrometrů, tak máme. No, teď jste mě rozesmá. No, Tak máme metody, které umožňují ty krystalové struktury určit velmi přesně, velmi spolehlivě. A problém je se zmenšující se velikostí těch krystalů. Jak se dostaneme pod 10 mikrometrů, začíná to být těžké a pod 1 mikrometr to bylo doposud extrémně obtížné, řekněme to takto. A díky vám? A díky vývoji naší metody je právě možné teď kvalitně a spolehlivě určovat struktury i z těch malinkých nanokrystalů. Historicky poprvé se na titulní stranu časopisu Science dostal český výzkum. Z toho musíte mít radost, ne? Uh, určitě, ano. <laughs> Máme z toho radost, měli jsme z toho velkou radost a uh, samozřejmě i díky tedy tomu prvenství se o tom výzkumu začalo víc mluvit, což je také dobře, samozřejmě také jsme rádi, že se o naší práci víc mluví a víc ví. No a mluví se o ní i v těch odborných kruzích, jinými slovy, už se na vás právě začínají obracet nějací vaši kolegové, ať už biologové, chemici a tak dále s tím, jestli byste jim poskytli tu vaši kouzelnou formulku, pardon, vzorec, kterým vlastně je možné spočítat to, co děláte? Ano, i když musím říct, že v těch opravdu kruzích, které se pohybují kolem krystalografie a elektronové krystalografie, tak samozřejmě se o našem výzkumu ví už delší dobu, takže ta, ty spolupráce se postupně rodí a, a objevují, ale samozřejmě tento článek způsobil. Uh, nechci říct vyloženě boom, ne, že bych odpovídal teď celý den pouze na maily s žádostmi o spolupráci, ale, ale rodí se nové spolupráce. A z jakých oblastí to třeba přichází? Uh, teď zrovna včera třeba jsme měli debatu s kolegyní z Francie o právě těch zeolitech, o kterých jsem tady mluvil na začátku. Jsme u pracího prášku, prášku. Tak trochu, ale ne úplně, protože ty tedy mají velk, velmi široké pole uplatnění v chemii, vody. nejenom právě jako změkčovadla vody, ale v chemii jako katalyzátory, jako látky, které umožňují průběh řady chemických reakcí, třeba při výrobě plastu, to jsou průmyslově velice významné látky. Víte, když tady sedí někdo, kdo má třeba nějaký patent, tak já si umím představit, že na tom, na čem 7, 10, 15 let pracoval ve finále, vydělá nějaké peníze. Vy máte nějaké know-how. Kdo vlastně může to, co vy jste vymysleli, použít a za jakých podmínek? Tak... V podstatě použít tomu, že kdokoliv, kdo si ten článek přečte, a protože je to publikováno tedy v odborném časopise, ke kterému má přístup, ke kterému má přístup každý, kdo si ji předplatí, nebo kdo mě o ten článek požádá, ale prakticky samozřejmě to není, celé to know-how není obsaženo v tom článku. Ono, ta metoda je zakódovaná v programu, který umožňuje ty výpočty provést. Ovšem tento program je také volně k dispozici. My ho Programujeme u nás na fyzikálním ústavu v rámci naší práce placené z veřejných peněz, takže si myslím, že je jenom v pořádku, že ten program je také volně dostupný. Takže pokud by někdo měl chuť, může si na našich webových stránkách stáhnout program, může si stáhnout i návod, jak ho použít a může si zkusit nějakou strukturu sám vyřešit. To je hezký přístup v dnešní tržní době. Kdy vlastně, když někdo vyvíjí nějaký lék nebo nějakou metodu, tak hned následuje patent a pak přicházejí ty 100 miliony korun. Je to pravda, je to, to je také zajímavé, že v různých oblastech vědeckého bádání je panuje různá atmosféra, různá filozofie. Mm -hmm. Takže třeba v našem, v našem oboru v krystalografii tam opravdu vládne ten, tenhle duch kolegiality a sdílení výsledků. A velká část programů důležitých pro tuto práci je zdarma. Um, jinde třeba už v elektronové mikroskopii, kde také musím říct, že se točí podstatně větší peníze, takový špičkový elektronový mikroskop, cenovka začíná na 100 milionech korun, tak tam už to takto zdaleka nefunguje. Ptají se, Irena z Kolína se ptá na váš tým, v kolika lidech jste to dělali nebo eh, jakým způsobem ten výzkum probíhal a navíc jak dlouho ještě? Asi sedm let to bylo? Uh, ano, ten uh, můj tým čítá uh, v tuto chvíli, uh, ono se to tak různě mění, ale v tuto chvíli pět lidí, uh, do nedávna jsme byli čtyři, takže tu metodu uh, u nás uh, na ní tedy pracovali, pracovali čtyři lidé. A a... Vy máte ale nějaké kolegy, protože ten výzkum je mezinárodní, i když je řízen tady z Česka. Tak, tak, ano. Ten výzkum je mezinárodní. My jsme navázali v průběhu vyvíjení té metody, jsme navázali spolupráci s laboratořemi v Itálii a ve Francii, především tedy i jinde, ale především tady v Pise, v Cannes a v Lille. A ti kolegové nám pomáhali tak, že vlastně testovali, používali tu metodu na různé typy materiálu a dávali nám zpětnou vazbu, Jestli to funguje nebo nefunguje, co vylepšit, kde jsou problémy a tak dále. Jinými slovy, vy jste pomocí e, těch mikroskopů, krystalografie, vyvinuli nějaký vzorec e, matematický, chápu to dobře? Um, řekněme algoritmus. Algoritmus. A oni na základě toho algoritmu potom dělali co? Oni potom použili ten algoritmus, nebo přesně řečeno ten program, protože v dnešní době opravdu většina těchto metod je tak složitých, že bez programování a bez počítačového programu to nelze. Tak, takže použili ten program, vzali svoje struktury, tedy svoje materiály, změřili na nich elektronová, elektronová data a... Pomocí naší metody určovali strukturu těch materiálů. Posluchačka Blanka se ptá na další využití ve farmacii. My už jsme tady něco naznačili, nebo vy, ale možná jste neřekl všechno. No, ano, já jsem řekl, v čem je krystalografie užitečná při zjišťování struktury těch jednotlivých molekul, těch, těch léčivých látek, ale čím dál tím více v poslední době se používá metoda, Designu nebo vyrábění vytváření léčivých látek tak, že se nejdřív zjistí funkce nějakého specifického, nějaké chemické reakce, a potom se najde molekula, která je přímo na, na, tuto, na tuto reakci. Um, Cílená. Ono to funguje tak, například, například antibiotika fungují tak, že v našem těle většinu procesů řídí proteiny, speciální bílkoviny, kterým se říká enzymy, a to jsou takové malinkaté chemické továrny, které mají, každá ta molekula má, má nějakou funkci, nějakou syntézu. A tu bílkovinu, tu molekulu si lze představit jako takový chuchvalec atomů, který má je v jednom místě, v takzvaném aktivním místě, probíhá ta reakce. A to místo je jakoby zámek, do kterého musí jako klíč zapadnout ty molekuly, které se tam potom spojí nebo rozštěpí, to záleží na reakci. No a když my chceme najít lék na nějakou infekci, třeba bakteriální, tak my potřebujeme té bakterii škodit, a škodíme ji nejlépe tak, že některý z těchto enzymů vyřadíme z provozu. No a to se nejlépe dělá tak, že do toho zámku, do, té, do, toho proteinu vsuneme něco, co už potom zabrání těm molekulám, které se tam mají syntetizovat tom, aby se tam dostali. A tak to funguje většina antibiotik. No a aby jsme... Tohle všechno, co se vám teď řekl, tak to víme díky krystalografii, protože jak tedy ty jednotlivé molekuly, tak i ty celé bílkovinné molekuly, jejich struktura byla určena krystalografickými metodami. A když máte tu strukturu, tak se můžete podívat, víte, jak vypadá ten, ten, zámek, to aktivní místo a můžete se podívat do databáze různých molekul a říct si tak, tady ta by možná tam se dělá dobře, anebo tady ta funguje tak nějak jak takž, ale není to úplně ono, jak bychom ji mohli pozměnit, aby fungovala lépe. O velkém dobrodružství své práce mluví Lukáš Palatinus. Vy jste se ještě nadechle, já nechci vás přerušovat. Líbí se mi ten svět těch antibiotik, i ten malý svět, neviditelný. No tak, ne, myslím, že jsem to podstatné o tomto řekl. Samozřejmě, když bych se rozpovídal, tak bych byl k nezastavení, protože ten svět je opravdu dobrodružný a krásný. Ta vášeně z vás cítíte, Děkuji za ní. Paní nebo Slečna Tomáštíková z Prahy píše: Nedávno jsem viděla zajímavý film o anomálních vlastnostech vody. Probíhá v téhle oblasti na vašem pracovišti nějaký výzkum? Víc posluchačů se ptá na vodu. Tak zrovna v této oblasti tedy výzkum neprobíhá. Byť tedy strukturu vody, nebo přesně řečeno ledu, jsme již také určili, ale spíše řekl bych cvičně. Takže nikoli, ale samozřejmě naše metody jsou k tomuto také vhodné. E, o struktuře vody, e, ne, na struktuře vody se bádalo opravdu dlouho, dlouho a zřejmě ještě dlouho bádat bude. Mimo jiné třeba e, existuje 11 různých modifikací ledu, tedy 11 různých krystalových forem e, pevné vody. Pavla z Prahy píše: Dobrý den, pokud bych si chtěla pořídit mikroskop, kterým bych mohla zkoumat krystalickou strukturu látek, například vody, uvádí, kolik peněz si mám připravit. Tak já už jsem zmínil, že špičkový mikroskop stojí řekněme 100 milionů i více, ale takový mikroskop, na kterém je možno provádět experimenty podobné těm, které provádíme my, tak nemusí být takto moderní a není ani takto drahý. Nový pořád stojí v desítkách milionů, ale dal by se určitě pořídit i z druhé ruky a při troše snahy uh, si myslím, že by se dalo získat možná i zadarmo některý vyřazený z pracoviště, kde obnovují vozový park a přitom je pořád ještě funkční. V hmm. eh, sedm let jste s kolegy pracovali na výzkumu, o kterém teď mluvíme. Eh, bude to ještě pokračovat? A kterým směrem? Určitě to bude pokračovat. Ten my jsme v tuto chvíli možná na dosáhli jakéhosi vrcholu v tom smyslu, že jsme dokázali, kam až jsme schopni tu metodu dovést, s jakou přesností jsme schopni ty látky analyzovat, ale pořád ještě zbývá hodně té mravenčí práce na doladění té metody, na opravdu dosažení toho maximálního limitu, abychom měli pocit, že máme tedy čistý stůl, že jsme nic nezanedbali. No a potom samozřejmě chceme tu metodu začít používat. Sedm let je poměrně dlouhá doba. Stane se člověku, že třeba s, s, během těch sedmi let si někdy řekne, tak teď jsme ve slepé uličce, nebo, nebo nejde to tak, jak jsme si představovali. Kdy to bylo ve vašem případě? Jestli to bylo? No. Tak v detailech, no v drobnostech se to stává, se to stává velmi často. Deně, týdně. <laughs> ne, ne, denně, denně? Týdně? Ne, denně, týdně to, ne, ale let, kdy se stane, že, že prostě věci nejdou tak, jak by měly jít, ale v tomto případě musím říct, že jsem měl veliké štěstí, že vlastně od počátku toho projektu se dařilo postupovat po krocích a postupně se ukazovalo, že, ta, že, ten nápad, ta myšlenka má, je života schopná a že to teda může výst někam, tak, někam k, k, zdárnému výsledku. Takže že by nastal takový moment v těch posledních sedmi letech, kdybych s hlavou v dlaních si říkal, tak tohle to teda ne, tady jsme ztraceni, tak to se naštěstí nestalo. A ten moment heureka, ten vlastně nenastává, protože ten takovéhle měření je vlastně dlouho dlouhodobý proces. Je to běh na dlouhou trh? Je to tak, je to běh na dlouhou trať, ale samozřejmě jsou chvíle, kdy, kdy není to ten moment heuréka, ale je to ten moment, hurá, klaplo to, povedlo se to, to, co jsme chtěli, tak opravdu funguje. Otec tří dětí, vědec a zastupitel v obci, teď se mnou sedí ve studiu. Říkám to v tom správném pořadí, podle priorit. Určitě, určitě, uh, byť tedy uh, si myslím, že v, by se možná moje rodina lecky nesouhlasila. Mě, mě píše totiž váš švagr Jiří a? A, a velmi vás chválí, k tomu přidává ještě speleolog, pedagog a tak dále a ptá se, jak to všechno stíháš. Tedy stíháte, <laughs> ale já... Reproduky. Ano, já zdravím svého švagra Jiřího do katolického týdenníku a no jak to stíhám, no tak špatně, špatně. <laughs> Právě jsem chtěl říct, že sice ta, ano, to pořadí priority je tak, uh, jak jste řekla, ale let's kdy... Já s oblibou říkám, že věci se dělí na důležité a naléhavé, ale často pro ty naléhavé nemáme čas na ty důležité. A musím tedy sebe kriticky přiznat, že se mi to občas také stává, že tedy pro ty věci naléhavé se mi na ty důležité nedostává čas. Ale snažím se, aby to nepřesáhlo únosnou mes a naštěstí. Moje rodina má pochopení a moje žena mě velice podporuje.